Já bych chtěl z tohoto místa znovu vyzvat ministra financí a vládu jako celek, aby dodržela zákon a předložila státní rozpočet tak, jak má, to jest na základě platné legislativy. Oni to, co koluje, to, co navrhli, to je na základě předpokladu, že balíček daňových zákonů byl schválen. Balíček zákonů nebyl schválen, je sice znova v parlamentě, ale do 30. září nepochybně schválen nebude. Čili povinností ministra financí je dodržovat zákon a předložit státní rozpočet na základě platné legislativy. Vše ostatní je podvod na voličích. Tolik ke státnímu rozpočtu. Ale bych chtěl říct několik slov k čerpání evropských fondů. V této záležitosti vláda neuvěřitelně mlží a tak mi dovolte říct si ty poslední čísla, která existují. Smlouvy jsou podepsány na 76,4% těch peněz přidělených České republice, což je 606 miliard korun. Proplaceno je 355 milionů, což je 45,1%. Certifikováno ministerstvem financí, to jest posláno do Bruselu k proplacení, abychom ty peníze jako země dostali, je pouze 17,9%. Číslo, které vláda usilovně tají, je, kolik jsme skutečně dostali z toho Bruselu. Jediné, co bezpečně víme, je, že to číslo je menší než 17,9%, neboli 141,4 miliardy, a pravděpodobně významně menší, protože certifikace na národní úrovni ještě neznamená, že ty peníze přijdou z Bruselu. Protože je celkem známo, že pokuta za špatné fungování těchto fondů bude někde v oblasti miliardy euro, kterou Česká republika nedostane zaplacenou. Čili ta výzva je, aby zveřejnili to číslo, kolik reálně přiteklo z Bruselu a nikoli pouze zasmluvněná čísla, protože bohužel to číslo, že bylo zasmluvněno hodně těch projektů, znamená pouze jedné. To znamená povinnost státu ty peníze proplatit českým subjektům a ne nutně, že ty peníze z Bruselu přijdou. V tom černém scénáři se potom může stát, že 200 až 300 miliard se v budoucnosti bude hledat ve státním rozpočtu, aby se zaplnila ta díra, která vznikla tímto nezodpovědným postupem. Poslední věc je metanolová aféra, úloha ministerstva financí a ministra v této věci. Já bych chtěl vyjádřit radost nad tím, že pan ministr Kalousek se v posledních dnech ukázal na veřejnosti, že už se dále neskrývá, že za sebe nenastrkuje ministra Hegera nebo svého prvního náměstka Minčiče. To je významný pokrok, ještě před několika dněma jsme od něj nevěděli. A měl by se také zapojit do řešení tohoto problému. Samozřejmě, že prioritní v této chvíli je zrušení prohibice, kterou tato vláda zavedla. Samozřejmě musí to být spojeno s tím, že budou nové kolky, bude zajištěno, že ten alkohol je dosledovatelný a bude vyřešen problém o něch 30 milionů lahví, které jsou někde v distribuci na všech možných úrovních. To je nepochybně prioritní úkol, protože pokud to vláda rychle neudělá, tak způsobí rozmach černého trhu ještě větším rozsahu, než který způsobila předtím. Nicméně, pokud bude vyřešen tento bezprostřední problém, protože to je také o tom, že státní pokladna nevybírá peníze na spotřební daň a DPH na lihoviny a hrozí, že to potečou ty peníze někam úplně jinam. Tak by nemělo být zapomenuto na otázku, kdo je zodpovědný za tuto situaci, která nastala. A já bych chtěl zdůraznit, že vedle těch mediálně probíraných ministrů, to jest ministra průmyslu, ministra zemědělství a ministra zdravotnictví, je tam také lví podíl ministra financí, který se tváří, jako že to není jeho problém. Je to jeho problém. On je zodpovědný za celní správu. On je zodpovědný za to, že stahnul celníky z lihovarů a nikdo už nekontroluje, jak se to vyrábí. On je zodpovědný za to, že ostřihával všechny kontrolní orgány, ať už rozpočtově, a ty plány byly ještě razantnější. Čili on se choval jak obsluha Černobylu, vypínal jeden bezpečnostní okruh za druhým a dopustil vznik obrovského černého trhu s metylalkoholem a pančování alkoholu. Primární zodpovědnost samozřejmě ministra financí není za zdraví, je za ty obrovské daňové úniky, ale samozřejmě tím, že se nestaral o daně, tak vytvořil výborné podmínky pro to, aby došlo k pančování a ohrožení života českých občanů.
Já si myslím, že 23 mrtvých je hodně a pan ministr by měl zvážit rezignaci, protože si kladu otázku, kolik lidí bude muset za sebou pan ministr nechat, než pochopí, že nastal čas pro rezignaci. 23 už je docela hodně. Děkuji za pozornost.